Dnes asi potěším především dámy. Máme totiž pro vás spoustu chlapů. Karel, Adam, Tomáš, Vašek, Johnny. No prostě radost pohledět. Jdeme na ně, krásný večer. Karlu Gottovi přibylo do sbírky další ocenění, tentokrát ale trochu z jiného soudku. Manželka Ivana za něj převzala řád Vavřínu za celoživotní dílo. Snad mu tato zpráva v nemocnici dodá potřebných sil a brzy všem svým fanouškům za jejich neubývající podporu poděkuje osobně. Někdo před koncertem pije pro přípravu hlasivek syrové vejce, fuj. A někdo, jako třeba Vašek Neubarta, zařazuje svařák. No pojďme si říct, že s pár promile v krvi se nám všem zpívá o něco líp. To, že je brendželině konec, s tím už jsem se tak nějak smířila. Že si ale v mých očích kdysi idylická dvojice Angelina Jolie a Brad Pitt ještě snaží navzájem co nejvíc nepříjemit rozchod, tomu už teda nerozumím vůbec. Hollywoodská kráska si prý za Breda už našla náhradu. Papa Johnnyho. S mladými písničkáři se neroztrhl pytel jen v České republice, ale i u našich sousedů na Slovensku. Jedním z těch, po kterém šílí davy faninek, je Adam Ďurica. Rychle totiž pochopil, co písničce nesmí chybět, aby měla potenciál stát se hitem, a svůj tajný recept na hit nám svěřil. Charlotte Gottové roste z řad slavných dětí konkurence. Dcera fotbalisty Tomáše Ujfalušiho, Kačenka, dostala v 11 letech svou první muzikálovou roli a rodiče se doslova dmou pýchou. Tomáš Kraus nasadil po divoškách sprint. No dobře, možná přišel na scénu i taxík. Každopádně stihnul s mikrofonem Vanastovi věci. Důvod je prostý. Fanoušci této skupiny se totiž po 4 letech konečně dočkali. Dnes vychází jejich nové album Alchymie. Dneska ďábelský 66. díl Ohnivýho kuřete. Užijte si ho, krásný večer.